Čáry máry, čus lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Dave a Petr a dneska tu pro vás mám něco speciálního. Jedná se totiž o další díl ze série Hlavolamy. A dneska je řada na mě, abych vyřešil jeden hlavolam z těch jejich skvělých stránek. A na mě zbyl tento krásný pytlíček, ve kterém jsou údajně nějaký pouta. Uvidíme, co mě teda čeká, a nemine. Jako vypadá to docela zajímavě. Úkol je sundat tenhle kovový kroužek z těch samotných pout. Akorát nevím, jestli ty pouta musím mít u toho nandaný, nebo si je můžu sundat, ale každopádně takhle to asi opravdu nepůjde. Vypadá to teda nějak takhle. A já si teda zapnu stopky, abyste věděli, jak dlouho mi trvalo samotné řešení tady té věci. Takže zaostří se. Stopky spustit, jo. A na konci tady toho řešení se vlastně podíváme, jak dlouho mi trvalo sundat ten kroužek z těch pout. OK. Takže přes ty větší kruhy to očividně nepůjde. Mě teďka napadla jedna taková věc, ono to trošku vypadá jako čínský kroužky, takže teoreticky, když to prostě spojím s klasickým čínským kroužkem, tak bych mohl potom nějakým způsobem přijít na to, jak to všechno rozpojit, to znamená i sundat ten malý kroužek z těch pout. Takže uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak teďka to vypadá ještě složitější. Já ten kroužek radši sundám. Jediný teda, co budu chtít, je sundat tady ten malej. A ten není tak jednoduchý jako ten velký čínský, se kterým umím, protože je kouzelný. Okay. A few moments later. Tak tohle nevím, jak jsem udělal. No to šlo. A to jak funguje jako? Aha. Jako vážně? S ním stačí jenom zaklepat? Tak to je hustý. Přiznám se teda, že tady to video jsem musel jako malinko prostříhat, protože jsem se s tím tady trápil asi dobrých 14 minut. Kdybyste jako viděli komplet celý to řešení, jak jsem tady prostě úplně nasraný s tím házel všemožně, tak to by asi trošku změnilo můj názor na vás, takže to vám rozhodně nepustím, proto je tam ten střih. A každopádně hlavolam úplně super.
Dokonce mě napadlo, jak by se s tím dalo prostě třeba někoho vyprankovat. Že byste mu to vlastně dali, ať to vyřeší. Ale že, jak jsem si myslel já na začátku, tak že prostě ty ruce musíte mít v tom. A oni by se fakt jako snažili to nějakým způsobem vyndat a myslím, že když budou ty ruce vevnitř, tak to asi nepůjde. Teda zkusím to, jo, to, ale myslím si, že to nepůjde. Nemělo by to teda podle mě jít. A takhle můžete toho člověka prostě nechat trápit třeba hodinu v kuse, protože na to opravdu nepřijde. Samozřejmě potom bude složitější mu nějakým způsobem demonstrovat, že to jde. To vlastně nedokážete. Ale jako určitě super věc třeba na nějaký party, že můžete člověka zabavit. No případně na kouzelnické vystoupení, jo. To, když prostě kouzlíte pro víc lidí, tak můžete jednomu ke komu zrovna nic, kdo zrovna nemá co na práci, nemá prostě kartu v ruce, nepamatuje si prostě třeba nějakou hodnotu, nebo zrovna ho nepotřebujete k tomu kouzlu, tak aby ten divák byl nějakým způsobem zabavený, tak můžete prostě dát hlavolam. A on si mezi tím bude prostě luštit hlavolam a než na něj přijde, tak vy dokouzlíte těm lidem, co právě kouzlíte a potom se zase vystřídáte, dáte hlavolam těm druhým a ukážete nějaký kouzlo tomu, kdo řešil hlavolam. Za mě tady ta věc je úplně skvělá. Jako fakt mi dalo chvilku práce, než jsem přišel na celý ten fígl. No to je v jádru podstaty opravdu jako jednoduchý, jo. To je docela mě zaráží, že jsem na to nepřišel dřív. Tak jsem se s tím tady mordoval skoro to přes 4 hodiny. Každopádně pouta jsou úplně super věc. Určitě doporučuji. Jak říkám, dá se to využít nejenom takhle na luštění hlavolamu pro nějaký kamarády, ale i třeba na to kouzelnické vystoupení. Tohle bude ode mě už asi všecko, takže já se s váma pro dnešek loučím a naschle u dalšího videa.